Zdravím lidi, jak jistě víte, já všemu rozumím úplně nejvíc. To samozřejmě není pravda, ale rozumím některým věcem aspoň na nějaký základní úrovni. To znamená, že aspoň mám nějaký základní pochopení, co je absolutní kravina a co může být aspoň nějak možné. A když pozoruju některé diskuze na internetu, tak mám pocit, že Mnoho lidí nemá ani to základní základní pochopení. A jak jsem se rozhodl, že udělám teďka pár takových videí, které se budou snažit vysvětlit tyhle úplně základní věci. A rád bych dneska začal s miliardářema, akciemi, jak je vůbec možný, že miliardáři mají tolik peněz a jestli je vůbec skutečně mají. Možná si říkáte, Martine, ty nemáš žádné ekonomické vzdělání, jak o tomhle vůbec můžeš mluvit? No, jako nemám, měl jsem akrát tři roky ekonomiky na střední škole a jsem majitelem firmy. Takže to neznamená, že mám nějaký velký ekonomický vzdělání, to jenom znamená, že mám úplně základní ekonomický vzdělání a mám pocit, že některý lidi nemají vůbec žádný a stejně o tom mluví. Což je v pořádku, všichni máme právo mluvit o těch věcech, ať už jsme v tom vzdělaný nebo jsme v tom nevzdělaný, jenom je důležité informovat, jak moc jsme v tom vzdělaný. Já tyhle ty věci budu vysvětlovat na příkladu mě blízkém, tedy na příkladu mé vlastní firmy, mého vlastního produktu. Můžeme říct, že je to tak trochu reklama, ale no, nebude to reklama, ten produkt budu spíš mluvit o. Jak firma může fungovat. Takže, jak já se můžu stát miliardářem? V první řadě mě je nutné si tedy založit firmu. Já jsem si založil firmu a můžete se kouknout, počáteční investice byla 200 tisíc. Já, jako jediný člověk, který vlastní tu firmu, jsem jednatel a majitelem té firmy, podílově je ta firma jenom moje, tak já jsem tam dal celých těch 200 tisíc. Kdybych to založil s někým jiným a ten by tam dal 50 tisíc, tak vlastní v tu chvíli jednu čtvrtinu té firmy a já vlastním tři čtvrtiny té firmy. Jednoduchý. V tu chvíli, kdy ta firma začala, tak v podstatě měla hodnotu 200 000, protože na tom účtě bylo 200 000. Následně já jsem nechal vyrobit tenhle ten produkt, musel jsem udělat nějaký materiály, bla, bla, bla sklady, krávony a tak dále a 200 000 zmizelo. Ale stále, kdyby někdo hodnotil tu firmu, tak může říct, jo, ta firma má hodnotu 200 000. My teďka můžeme udělat takový hypotetický skok do budoucnosti a řekneme, že je najednou květen 2022 a bylo to rok. A ta firma měla obrat milion korun. Znamená to, že firma má teď hodnotu milion korun, že zisk byl milion korun? Ne, obrat byl milion korun. To znamená, že proteklo tou firmou milion korun ale zisk může být třeba 10%. Znamená to tedy, že firma má hodnotu 100 tisíc, protože má 100 tisíc na účtě? No ne, protože pravděpodobně má právě ještě nějaké věci na skladu, zároveň jsou tam nějaké projekce do budoucna, jak moc se věci budou prodávat, nějaké úžasné plány, marketingové kampaně a tak dále, takže ta hodnota může být podstatně větší i když má jenom 100 000 na účtě. No ale řekněme, že za těch 100 000 bych ještě nakoupil další alchemistry na sklad a potom bych chtěl udělat nějakou marketingovou kampaň, na kterou já už nemám peníze. Takže bych mohl schánět investory. A když začnu schánět investory, tady přijde ta chvíle, kdy hodnota firmy může docela vyletět. Protože mám tady nějaký produkt, někteří lidé ho znají, někteří lidmi jsou fanoušky tohohle toho produktu, nedokážou stát, pokud si nedají alchemistra a řeknou si, ty já mám prachy, abych zainvestoval tady do tohoto úžasného biznisu. Přijdou za mnou a řeknou, Martine, já chci investovat milion korun do alchemistra, ale nejdřív samozřejmě budou chtít vidět, jaký jsme měli právě obraty, jaký byl ten zisk, jaký jsou plány, jaký je potenciální růst, jak vůbec vypadá celý trh, a na základě toho třeba zvolej, jako, o, oh, Martine, tahle ta firma, tahle ten alchemistr, ten má takový potenciál, že vlastně se dohodneme, že za ten jeden milion já koupím 5% té firmy. Takže já jsem koupil 100% té firmy za 200 tisíc, protože jsem ji tak založil, ale tenhle ten člověk chce za milion koupit 5%. To znamená, že najednou firma je ohodnocena na 20 milionů korun. Protože 5% firmy má hodnotu milionů, tak to znamená, že 100% firmy má hodnotu 20 milionů. A když tohle to já udělám, tak to znamená, že jako majitel 95% firmy, já mám najednou 19 milionů v této firmě. Ale reálně na účtu je milion. Reálně na tom účtu je prostě milion korun, hodnota na skladu může být, já 200 tisíc, je tam nějaký potenciál růstu a tak dále, ale vlastním firmu, která má hodnotu 20 milionů. Není to úžasný? Z Martina Roty je najednou díky téhleté úžasné firmě milionář. Znamená to, že mám miliony? Ne, mám firmu, která potenciálně by se dala prodat za miliony. Ale jenom na základě toho, že ji někdo ohodnotil, že 5% firmy je milion. Tohle to se teda většinou dělá právě nějakýma nezávislejma auditorama, který tohle to jako projedou a řeknou, jaká je tam většinou ta hodnota. Ale klidně to může udělat i nějaký ten investor přímo a dohodnout se takhle napřímo. Ty procesy jsou samozřejmě složitější, ale může to klidně být tak, jak jsem právě řekl. Takže to, co z té firmy udělalo firmu v hodnotě 20 milionů, je to, že jsem přesvědčil někoho, aby za 5% té firmy dal milion do té firmy. OK, ale jdeme dál. Uděláme nějakou kampaň, uděláme nějaký marketing, za ten milion dokoupíme věci na sklad, možná najdeme nějaké nové zaměstnance a tak dále. A ten milion může zmizet no, jako docela rychle. Pravděpodobně budeme mít nějaký zisk a tak dále. Ten zisk si možná rozdělíme, možná zpátky investujeme do té firmy, aby dále rostla, ale prostě to je tak, jak ty věci momentálně jsou. Já vlastním stále 95%, ten člověk stále vlastní těch 5%. Ale najednou si řekneme, ty jo, kdybychom měli ještě víc peněz, třeba o 2 miliony víc, tak bychom mohli udělat ještě větší marketingové kampaně, dostat se trochu dál, protože jako produkt je dobrý, že jo? produkt je skvělý, podle mě, my máme skvělý produkt, ale možná i o procenta lepší než konkurence, ale reálně to, že máte kolikrát lepší produkt, v podstatě nic neznamená. Je to o tom, jestli lidi vidějí ten produkt. Je to o tom dojmu, jaký mají z toho produktu. Bohužel takhle to funguje, prostě nezáleží moc na tom, jak ten produkt je úžasný. Záleží na tom, jestli dokážete prodat, že ten produkt je úžasný. Takže marketing je strašně důležitý, my chceme udělat nějaký velký reklamy a tak, potřebujeme víc peněz, protože momentálně ty prachy nemáme. A řekneme si, co kdybychom udělali styl té firmy akciovou firmu prostě ta firma půjde pořádně ven No, když chcete udělat z firmy akciovou firmu, tak samozřejmě musí být správně odnocena. Takže naběhnou nějaký nezávislí auditoři a začnou se hrabat ve vašich věcech, začnou zjišťovat, jak je to s trhem, jestli jsme o tolik lepší než konkurence, jestli máme potenciál udělat nějakou reklamu, jestli dokážeme že zaujmout nějakým způsobem a tak dále. A řeknou, no, firma má hodnotu 10 milionů. A firma má hodnotu tak 10 milionů, je tam nějaký růst, je tam nějaký potenciál, Martin Horta je youtuber, možná to dokáže prodat svému publiku, ještě je tady nějaký růst tady se dokážou naběhnout tady na tuhle tu cílovou skupinu, jo, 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 ale 10 milionů, to je férový. Takže teďka najednou z 20 milionů firmy já mám firmu, která má hodnotu 10 milionů. My se rozhodneme, že teda na akciovém trhu budeme prodávat, řeknu 50% akcí, ačkoliv to je zbytečně moc, ale řekněme, že budeme prodávat 50% akcí teda jako 50% té firmy, v tu chvíli jde do prodeje. Zároveň důležitá věc, existuje mnoho různých druhů akcí, existují různé druhy akcí, budeme říkat, že to jsou jenom akcie, které jsou prostě podíly firmy, a ne, nebudou to dividendní akcie, ale prostě říkáme jenom jednoduché akcie akcie, představme si to jako podíly, který můžete lidi kupovat a následně prodávat mezi ostatní lidi. Firma je teda ohodnocena na těch 10 milionů, 50% těch akcí tedy půjde ven, ne na jednou, tohle je důležitý, ale budou k prodeji. Prostě jsou to akcie, která má ta firma jakože připravená k prodeji a zároveň dá se říct, že já bych teda vlastnil dále nějakých 47,5%, a ten druhý člověk bude vlastně 2,5% těch akcí a řekněme, že těch akcí bude dohromady 100 000. Takže já vlastním 47 500 akcí, ten druhý člověk vlastní 2,5 tisíc akcí. A pokud je tedy firma ohodnocena na 10 milionů, tak to znamená, že jedna akcie stojí 100 korun. My se rozhodneme, že na začátek vypustíme 5 akcí. Když vypustíme 5 akcí, a jak jsem říkal, jedna akcie je 100 korun, tak by to znamenalo, že bychom měli z tohoto prodeje získat nějakých 500 tisíc korun. Akcie Alchemistra vstupují na ten akciový trh. A teďka to ještě trochu zjednoduším, tím, že si představíme jinou akciovou firmu, která má 10 akcí a celkovou hodnotu má tisícovku. Takže existuje těhle těch 10 akcí, každá akcie má cenu 100 korun. A teďka, když vy chcete prodat tu akci té firmy, tak řeknete, hej, já tuhle tu akci prodávám za 100 korun. 100 korun. Kdo koupí tuhle tu akci za 100 korun? Nikdo, OK, prodává tu akci za 97 korun. Kdo koupí tuhle akci za 97 korun? Nikdo prodává tuhle tu akci za 95 korun. Kdo koupí tu akci za 95 korun? A tady vidíte, co se v tu chvíli děje. Celková hodnota té firmy klesá během tohoto. Stála tisícovku, najednou byla 970 korun, najednou má 950 korun, protože nikdo tu akci nekupuje. Takže já musím snižovat cenu té akcie, dokud ji někdo nekoupí. A nebo naopak, když já prostě chci to prodat za tu stovku a najednou lidi řekl, jo, beru to za stovku a další, jo, taky za stovku, beru, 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 beru. A začnou se hádat o to, tak v podstatě já řeknu, ne, 105 korun vlastně ale ne 110 korun, 120 korun. A najednou akcie se zvyšuje cena, to znamená, že se zároveň zvyšuje cena té firmy. No a teďka jde o to, že tenhle ten proces je v podstatě, co se děje, když prodáváte akcie. Jenom je to mnoho různých malých transakcí, takže to vypadá jenom jako růst a klesání a tak dále, ale v podstatě je to takovýhle vyjednávání. Jenom s ohromným množstvím lidí, s ohromným množstvím akcí, s celkově celým tím trhem. Takže vypustili jsme těch 5000 našich akcí, kdyby cena měla být za stovku, ale lidi prostě si řeknou, ty Martin Rota, alchemistr, miluju alchemistra, tyjo, dávám si to zase každý ráno, je to skvělá věc, tyjo, tohle má potenciál, tohle totálně nadrtí veškerou konkurenci, nemají absolutně žádnou šanci, tohle je nejlepší produkt na trhu, já ty akcie musím mít, protože to je, to je to the moon, fucking, to bude neuvěřitelný, to se mi zhodnotí prostě tisíckrát, hele. Takže jo, beru to za tu stovku. Jo, a všichni ostatní to chtějí brát za tu stovku. Jo, 105 korun, dobře, dobře. A takhle se to může ty první akcie můžou být prodané za to málo, ale jak se víc prodávají, jak je víc lidí chce, tak ty akcie začnou stoupat a stoupat a stoupat. Takže najednou z ničeho nic můžeme skončit s tím, že jsme prodali 5% těch akcí, ale ta cena už jsou dvě stovky. A najednou mám zase z firmy, která měla hodnotu 10 milionů korun, máme zase firmu, která má hodnotu 20 milionů korun, protože akcie mají hodnotu dvou stovek. My jsme třeba momentálně v pohodě s tím, že jsme utrhli nějaký ten půl milion, zatím děláme marketingovou kampaň a tak dále, neprodáváme další akcie, ale lidi mezi sebou prostě stále mají hlad po těch dalších akcích. Takže občas někdo je prodá, ale prodá je za docela velký prachy, protože ví, že prostě alchemistr ten všechno rozdrtí, ten totálně nadrtí tu konkurenci. Mimochodem, to samozřejmě nemusí být pravda, ale pokud je to ten pocit těch lidí, tak to v podstatě je pravda. Je to pravda v tom, že lidi mají zájem, ale je toho nedostatek, všichni to kupují a někdo to prodá, protože občas potřebuje něco koupit nebo tak, takže občas prodá nějaký ty akcie, ale za docela velký prachy. Takže najednou třeba ta akcie už vystoupala na 250 korun, najednou vystoupala na 300 stovky a není tam. A my si říkáme, OK, akcie jsou na 300 stovkách, my jsme prodali 5% akcí na stovce, a jako viděli jsme, jako získali jsme teda půl milionu, ale když teďka prodáme prostě dalších 5%, tak získáme 1,5 milionu. A to je lepší, protože to je to, co jsme chtěli mít. My jsme chtěli mít ty 2 miliony. Takže najednou znovu emitujeme prásk tady, dalších 5% akcí jde ven. Prostě firma se zbavuje dalších 5% akcí. Lidi prostě to si můžou urvat ruce, berou to všechno, najednou se vypustili. Sice se objevili nový na trhu, což by mělo celkově snížit cenu akcí, protože si říkáte, že je toho víc a tak, ale ne, ten zájem je obrovský, lidi vidí, že prostě to, to roste, ty akcie jedou a furt to koupí za ty velký prachy. Furt to koupí za ty velký prachy a ještě se to zvýší. Takže my jsme to začali prodávat na těch třech stovkách, ale za nějakou dobu, po tom, co jsme vypustili těch dalších 5% akcí, už je to na pěti stovkách. A najednou ta firma nemá cenu jenom těch 10 milionů, nebo těch 200 tisíc, na kterých jsme začali, ale má cenu 50 milionů. Protože jedna akcie stojí 5 stovek, Máme jich 100 tisíc dohromady, takže firma má celkově hodnotu 50 milionů. No a teďka ten náš původní investor si může říct, OK, já jsem to koupil teda za mega, koupil jsem 5% té firmy, přes ty čachry jsme s toho udělali 2,5%, ale to je v pohodě. No a teďka to má cenu ta firma 50 mega. Hle, já jsem v podstatě připravený odejít. Jsem připravený odejít, lidi navýšili tu cenu na 50 milionů, to znamená, že já mám z mýho 1 milionu 2,5 milionu. Skvělý šéf. Dobrá práce, trvalo to dva roky, ale, ale, dostali jsme se sem. O co ale jde, já teda můžu mít teoreticky 20 milionů a něco v akcích, ale prakticky nemusím mít ani na rohlík. Což je případ některých lidí, kteří jsou teoreticky miliardáři nebo milionáři. Oni mají peníze v akcích a mohli by teda prodat ty akcie, ale ty akcie můžou jít zase nahoru a tak dále, takže se jim jako úplně nechce. Takže mají jinou možnost a to je to, že můžou si půjčit prachy od banky, které jsou krytý těma akciemi. To no znamená, že oni mají půjčený prachy, takže žijou z těchto těch prachů, žijou svůj milionářský život z těchto těch půjčených prachů, ale ty akcie tam prostě jsou někde na účtech. No ale řekněme, že já teda udělám přesně tohleto, prostě neprodávám ty moje akcie, protože je stále chci mít, protože si myslím, že to poroste ještě víc, a zároveň udělám prostě teďka tiskovou zprávu, kterou řeknu, Hele, my vyvíjíme úplně nový produkt. Ten nový produkt, který jako super milujete, prostě alchemist, protože pomáhá soustředění, pomáhá v dělosti, má vitamin D, prostě obsahuje všechny ty důležité věci pro vás, ale my děláme na novém produktu a ten nový produkt vám ještě zvětší penis z 10 cm. To je skutečně věc, kterou my momentálně máme v laboratoři, už to vypadá velice dobře, Jan Dušek na tom pracuje jako hovado do půl roku to máme venku a to teprve uvidíte, jak se věci budou prodávat. To bude jak hovat, jo, to bude neuvěřitelný, absolutně super. A v tu chvíli zároveň uděláme novou, nový vypuštění akcí. A teďka si lidi řeknou, fuck it, ty to, to, bude zvětšovat penis, ty, my víme, jak skvěle funguje alchemist, protože alchemist je úžasná věc. To znamená, že věříme i tomu dalšímu produktu. Ten další produkt bude stejně úžasný jako tenhle ten produkt. Takže lidi začnou nakupovat akcie. Prostě největší hit prostě všeho jsou tyhle ty akcie. Že to kupovat, začnou se předhánět, to půjde to výš a víš a víš. Všichni říkají analytici, oh, neuvěřitelně to roste, jo, akce alchemistra, to je teďka to, co všichni musí mít. Je to super, je to úžasný a tak. Nějaký blbý youtubeři mluví o bublině a tak, ale to se dá ignorovat, bla, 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 bla. Nějaký lidi budou mluvit o tom, že hodnota firmy ve skutečnosti není tak vysoká, že máme majetek možná za 2 miliony, jakože prostě akcie už 50 milionů je nastřelný, jak kráva a i s tím, když vezmeme, že vývoj a růst té firmy by mohl být třeba na 10 milionů, ale ne, ta 50 milionů je moc, to už je nastřelená akcie, už se to nevyplatí, nekupujte to. A lidi stále kupujou, lidi stále kupují akcie, prostě jede to, jede to a tak, protože tam ta slíbená nová technologie, ta úžasná, skvělá, zvě, peny zvětšující technologie, která z toho, z, z, z nás všech udělá miliardáře, to bude prostě jako neuvěřitelný, všichni nasadněte na tu raketu, protože míříme k měsíci. Lidi teda kupují, jak hovada akcie, občas někdo prodá, že jo, takže tohle to znamená, že furt jsou nějaké akcie, co jedou, prostě jede to, jede to pořádně nahoru a najdou akcie z prostě za 10 litrů. Jo, ta akcie je za 10 tisíc korun jedna. Prostě jenom kvůli tomu, že jsme udělali tenhle ten slip, a nikdo nebyl dost skeptický, nebo ty lidi, kteří byli dost skeptický, no tak ty byli utlučený těma lidma, kteří skeptický nebyli, kteří akorát mluvili o tom, že a vy nevěříte pokroku a tak, Martin Rota je genius, je nejúžasnější alchemistr, je nejlepší produkt. Já mám alchemistra, používám každý den a vím, že je to super, takže děde ho prdale s tím, že říká, že prostě to zvětšení penisu nepřijde. Martin Rota to dokáže, on je ten frajer. Takže máme 10 tisíc za akci a dohromady je 100 000 akcí. Co to znamená? No to znamená, že máme miliardu. Takže najednou máme firmu, která má celkovou hodnotu miliardu. Martin Rota má hodnotu 475 milionů korun. No, vidíte, prostě vlastně to, že já držím akcie firmy Alchemistr v této hodnotě, znamená, že mám 475 milionů korun. Jako reálně opět, nemusí mít ani na rohlík, reálně ve skladech můžeme mít zboží za půl milionu, reálně může prostě kancelářský židle, který používáme, můžou mít skoro větší hodnotu než no, většina věcí, co máme ve skladě, ale prostě naše firma má hodnotu miliardy. A Martin Rota má 475 milionů korun. Jako nemá skutečně 475 milionů korun, ale jako v teoretický zemi jako nějakýho hypotéty ty, ty, blá, má tyhle ty prachy. Ale zároveň, a to je ta druhá věc, Tady došlo k tomu, že já jsem emitoval dohromady jenom nejdřív těch prvních 5%, pak dalších 5% a potom, když jsme slíbili to zvětšení penisu dalších 5%. Ale to může znamenat, že vlastně to, co já jsem prodal, to bylo za ty, za ty hodnoty, kdy to mělo třeba těch za 500 a ne za těch 10 tisíc. Takže my jsme prodali dalších 5% těch akcí, dalších 5 tisíc akcí, ale za hodnotu 500 korun za akci. Takže najednou my máme no 2,5 milionu máme jako 2,5 milionu, to jsou všechny prachy, které má ta firma. Jo, ty ostatní kšefty, které tam byly, my z toho nemáme peníze, že mezi sebou si lidi prodávají akcie. Jako to, že, to, že někdo prodal tu akci za 10 tisíc, je hezký, ale my nemáme 10 tisíc toho. Ten člověk, co to prodal, má 10 tisíc. To je ta krása. Ten člověk, co to prodal, má 10 tisíc, my nemáme 10 tisíc a ten člověk, co to koupil, technicky vzato taky nemá 10 tisíc v akcích, jo? Protože kdyby, kdyby najednou cena akcí klesla, protože se lidi dozví, že jako ne, že to je podvod, ale že ta akcie je sakra nadhodnocená a v podstatě, že je tam jenom 3 miliony majetku, který by to dokázal krýt, protože to jsou ty prachy, které vlastně tam skutečně od lidí natekly, no tak v tom případě my, ten, ten člověk má vlastně jednu akci ze z těch 100 tisíc, 3 miliony v majetku, to znamená, že má asi nějakých 30 korun. Ta akcie je krytá majetkem, který odpovídá asi 30 korunám. On za to zaplatil 10 tisíc, ta firma nezískala 10 tisíc, někdo jiný, který to prodal, získal 10 tisíc, ale tady tenhle ten frajer, ten má potenciálně 30 korun. A nebo 200 tisíc, protože třeba to vyletí ještě víc. Jako může mít tyhle ty prachy, ale v podstatě nemá ani jedno. A to samý platí pro pana Martina Rotu. To, že ta akcie momentálně se může prodávat za 10 001, to neznamená, že mám těch 475 milionů. To jenom znamená, že jako. Jedna se může prodat za tuhle tu cenu. Kdybych najednou z ničeho nic, jako majitel firmy, začal prodávat, já nevím, 10% mých akcí, 20% mých akcí, nebo kdybych hodil všechny moje akcie na ten trh, tak to absolutně zničí tu cenu těch akcí. Jo, no, absolutně. To znamená, že já ani náhodou nemůžu z toho dostat 475 milionů. Ani zdaleka za to nemůžu dostat 475 milionů, protože to, co se skutečně stane v takovémhle případě, je to, že já to dám na trh a najednou liju jej. No, ne, za to nechci dát 10 tisíc. Ne, za to zadávám jako 10 tisíc. já říkám, kupte jednu akci za 10 tisíc, nebo kupte všechny moje akcie za 10 tisíc, za jednu. Lidi říkají, ne, za to to nekoupím. OK, tak já řeknu, za 9 tisíc. Ne, za to to nekoupím. Za 8 tisíc. Ne, za to to nekoupím. Za 7 tisíc. Ne, za to to nekoupím. A vidíte, že cena akcí jde najednou dolů. Jde brutálně dolů. A najednou se může ukázat, že půjde tak super dolů, že dokonce klesne pod těch 30 korun a ve skutečnosti najednou se vám vyplatí ty akcie koupit, protože v tu chvíli aspoň máte majitek té firmy, že můžete jako tím získat pořádně. Ale v podstatě to, co říkám, je, že když máte nějakého miliardáře, který prostě má 200 milio, miliard dolarů. Má 200 miliard dolarů, To jsou prachy. Ten člověk nemá 200 miliard dolarů. On má akcie v hodnotě 200 miliard dolarů. Ale jak jsem teďka říkal, já bych mohl mít akcie v hodnotě 475 milionů korun. A je to k ničemu, bych je chtěl prodat. Protože kdybych je chtěl prodat, tak začnou klesat. Takže to, co vy musíte udělat, je přesně hrát tady s tímhletím jako očekávání. Lidi si myslí, že to poroste, ta cena poroste, já udělám Malinkatý prodej těch akcí. Malinkatý prodej, protože kdybych udělal velký prodej ta cena jde do žitě. Protože najednou já vím evidentně něco, co ostatní neví a tak dále. Cena jde absolutně do žitě. A tohle je právě problém toho, když se bavíme o tom, že miliardáři mají nějaký obrovský prachy. A protože mnoho miliardářů ve skutečnosti nemá obrovský prachy. Existují milionáři, kteří jsou bohatší jak miliardáři. Tím stylem, že kdyby ty miliardáři začali prodávat svoje, svoje prostě uh, akcie tak v tu chvíli sníží tu hodnotu té akcie o tolik, že v podstatě ten milionář, který má skutečně věci, jakože skutečně má třeba prachy, anebo že má nějaký majetek v této hodnotě, tak ten totálně tyhle lidi překoná. Jako absolutně. Jo, takže existují tak já se tomu, tuším, že se tomu říká malí miliardáři. A tohle to jsou lidi, který, třeba jako Elon Musk. Elon Musk je malý miliardář. Protože on je sice jako nejbohatší člověk na světě, a není nejbohatší člověk na světě. Protože kdyby začal prodávat hodně svých akcí, no tak jako je velice, velice, velice rychle chudej. A potom existují ale velký miliardáři. A velký miliardáři nejsou ty, kteří vlastnějí akcie své firmy tímhle tím stylem. Jsou to miliardáři, kteří vlastně mnoho různých malých podílů jiných firm. Takže vlastní prostě 2% tady tohle toho, 1% tady tohle toho, procento tady tohle toho, procento tady tohle toho, samozřejmě i procento alchemistra, protože věřejí v růst této firmy. A když oni prodají ty svoje procenta, což teda většinou musí být taky schváleno, protože to už je velká emise těch akcí, což může narušit ten akciový trh, ale tyhle ty lidi jsou právě schopní získat hodně peněz tím, že to prodají. Protože když začnou prodávat, tak to nespůsobí ne kolaps té firmy, kterou prodávají. No, protože je ta firma na ní jejich. Takže oni jsou schopní proměnit velké množství svých akcí ve velký množství peněz. Ale miliardáři, kteří jsou miliardáři jenom kvůli tomu, že vlastní svoji vlastní firmu, nebo i několik svých vlastních firm, protože ty věci jsou v myslech lidí navázané na sebe, to znamená, jakmile by klesla akcie jedné firmy, tak to způsobí možná pokles akcie jinými firmy. Protože lidi mě mají asociovanou s tou firmou. A tohle je právě strašně důležitá věc. To, že ty akcie vyletěly kam vyletěly, to neznamená, že ten produkt je špatný. Může znamenat, že ten produkt je velice dobrý, ale co to hlavně znamená, že lidi se nechali strhnout prostě nějakým hypem. Prostě ta firma mohla být velice úspěšná, jako 3 miliony korun firma, no, není to furt super malá firma, ale hele, to je dobrý, to je, prost, to je dobrá firma, to je hezká malá firma, která funguje a může vytvářet nějaký prostě základní zisk na tom trhu, ve kterém je. A je šťastná, že vytváříte na ten zisk. Ale my jsme z toho udělali miliardovou firmu, ačkoliv nikdy neměla miliardovou firmou být v žádném bodě, si nezasloužila mít hodnotu miliardy ale lidi prostě vyhají tu věc skrz miliardu. Můžeme říct, ano, ten CEO Martin Rotha tomu extrémně nepomohl, nebo naopak tomu pomohl, aby to dostal do tohoto stavu, ale v žádném bodě on sám nebyl prostě obrovský milionář. Reálně no, byl stěží milionář. Tohle je kolikrát to těžké, co musíme vnímat, když se koukáme na akciový trh. Že sice teoreticky to znamená, že ta firma má tuhle hodnotu, Prakticky, kdyby se začal někdo snažit hodně moc těch akcí prodat, tak ta hodnota tak strašně rychle klesne, že tu hodnotu najednou nemá. Takže těch prvních pár akcí, co prodáte, má tu hodnotu, ten další zbytek má v podstatě menší hodnotu. A tohle je přesně to, když já mluvím o tom, že mi přijde, že mnoho firm je v momentálním akciovém trhu neuvěřitelně nadhodnocených. Já si myslím, že prostě hodně lidí mělo prachy navíc vrazilo je do toho akciového trhu, do věcí, které stoupaly, ale ohromné množství těch firem v tom akciovém trhu, který momentálně mají tyhle ty hodnoty, skutečně nedržej ani technologie, ani prostě výrobní haly, ani nic, co by se zdaleka přibližovalo té hodnotě a ani jejich růst potenciální není dost velký k tomu, aby dosáhly téhle tý hodnoty. Jo, je to taková jako bublinka, no. A samozřejmě na té bublině vydělá nejvíc ten, kdo přijde první. A tohle je právě ten důvod, proč hodně investorů kupuje předtím, než se to dostane akciový trh, koupí ten nějaký podíl a pak, když se to dostane akciový trh, bude to vyhypovaný, tak oni prodají svůj podíl, jsou absolutně perfektně spokojený s těma prachama, co z toho získali a jdou nějaký další malý firmy, do kterých takhle prachy narvou. Protože ten zisk tam může být jako, nevím, 300%, může být 500%, může být 1000%. Může být mnohem větší. A z toho důvodu se jim vyplatí hodit milion tam, hodit milion tam, hodit milion tam, hodit milion tam, protože ta jedna firma, která uspěje, to může zhodnotit tolikrát, že vám nevadí, že jste prostě do deseti firm naházeli miliony. Takže co ti chci dál říct? Nakupujte Alchemistr, je skvělý a ne, nestojím o žádný investory. Tak a příště se koukneme na inflaci.